Rodina zesnulého krále popu Michaela Jacksona požádala o druhou nezávislou pitvu. Tvrdí, že tím hodlá rozkrýt nejasnosti ohledně tišících léků, které zpěvák bral, a taky způsobu, jakým mu byly podávány. Oddechnout si může kardiolog, který byl s Michaelem Jacksonem v době selhání srdce. Podle policie v Los Angeles není podezřelý z podílu na jeho smrti. Po celém světě mezitím dál pokračují vzpomínkové akce. Odešel předčasně. Na tom se shodnou všichni. Kolem odpovědi na otázku, proč ale panují rozpory. Policie v Los Angeles už podruhé a po dobu 3 hodin vyslýchala zpěvákova osobního lékaře Conrada Marie, který se Michaela Jacksona v jeho sídle marně pokoušel oživit, než dorazila ambulance. Není podezřelý, tak zněl závěr. Oddělení vražd policie v Los Angeles nás ujistilo, že doktor Murray není v žádném případě podezřelý ze smrti pana Jacksona. Je pouhým svědkem, s kterým policie chtěla mluvit, aby získala další informace. Zpěváková rodina v tom tak jasno zatím nemá a žádá víc informací. Nevíme, jak dlouho byl v bezvědomí, nevíme, jaké léky dostával, jestli to byl Demerol nebo něco jiného a v jaké množství. V domě Jacksonu v Encinu v Kalifornii už probíhají přípravy na zpěvákův pohřeb. Improvizovaný památník na místě před ním se rozrůstá o další květiny, vzkazy a svíčky. Hudební legendu si mezitím dále připomínají po celých Spojených státech písněmi a tancem. A dál taky třeba v Izraeli. Nebo v italském Miláně. Asi tisícovka převážně mladých lidí společně vzpomínala na Michaela Jacksona a zpívala jeho písně i v Praze na Staroměstském náměstí. Filip Kanda, Česká televize.